až bydlet. Ty jsi mi ohnul tu hůl? Jo. A vidíš, co to vyřešilo? Co vyřeší násilí? Dost téhle pošetilosti. K překvapení všech jsem tady nastražil kameru, abych načapal Zoidberga, jak mi krade oběd. Jo, ledvina bude u ledu, jasňačka. Fuj. Ty jsi snědla moji ledvinu. Myslela jsem, že je to Hermův cizokrajný oběd. Ty mi nemáš co jíst moje obědy, to je závažný přečin, dámo. Snědla moji ledvinu. Tak promiň, kolem 11:30 mívám pořádný hlad. To mě neomlouvá, je to jenom vysvětlení toho, jak to bylo. Není mi moc dobře. Myslím, že ta moje transplantace ledviny byla pěkná zlodějna. Tak se na to podíváme. Můj sendvič. Pak není divu, že mi moč smrdí po jídle. Mojí ledvinu jsem v životě neviděl, ani tvůj kartáček. Tak už dost, vy brbentilové. Jak může naše firma fungovat, když nikdo nikomu nevěří? S tím se musí něco udělat. Ale nejdřív musíme za někým kvůli problému s hovězím. Au. Podívejte, k čemu jste mě dohnali. Pojedeme na firemní teambuildingovou akci. Pak to není třeba. Zdravím Planet Express! Jsem Dan McMasters a budu váš vedoucí po dobu jednoho týdne zábavy a osobního zlepšení. Jistě máte radost. Kdo jste vy? Jackie Junior, paní? Jackie Junior je můj učeň. Když už tady má pracovat, měl by dobře poznat tým. Kdo to je? Co já vím. Údajně tady panují projevy nedůvěry. V průběhu příštího týdne budeme tedy provádět pády důvěry z nejrůznějších výšek a stupňů gravitace. A nebo taky nebudeme. Na začátku kurzu jsem zvyklý názorně předvést sílu důvěry tím, že si z někoho neznámého udělám asistenta. Lilo, prokaž mi laskavost a zastav dalšímu vesmírnému stopaři. Letíte třeba na Andromedu? Ne, pane, ale jak by se vám líbilo zúčastnit se parádní firemní akce? Hlavně mě nevysaďte na asteroidu jako ten poslední. Takže týme, jestli já dokážu věřit cizinci, tak vy můžete stejně tak věřit svým kolegům. Sledujte, jak nyní provedu první pád důvěry tohoto týdne přímo do nastavené náruče svého nového asistenta. A postav se sem, ruce, dobře, budu padat dozadu a ty mě chytíš. Já ti věřím. Co to je? Kam zmizel? Má tady být vetřelcům odolná ventilace. Mám to v úkolech. Co se to děje? Loď je bez energie. Božínku, bezvládně letět vesmírem se zákeřným mimozemšťanem na palubě. Každý z nás může být na řadě. Fry, Bender, Jackie Junior, Lila. Čekal jsem to trochu dřív. Rychle do lodního úkrytu.